Osobní vlak číslo 3779 společnosti České dráhy ze směru Česká Třebová přijede k nástupišti u koleje číslo 1. Vlak dále pokračuje ve směru Zádřeh na Moravě. Pravidelný odjezd 12 hodin 47 minut. No já jsem tady viděl ještě ten úplně to, to je obyčejný. Já taky. Jak jezdil. Krásný. Kolko lidí? Není. No tady toho víc nejezdí. Tak se Tomáš ti podá večer.